A my chceme svobodný internet! Pozemky pod kolejema, matři. A vy to chcete zničit, vy totiž umíte jenom ničit. A moje investice teďkonc se nevyplatí a co já budu dělat, jak si budou děti autorů vydělávat peníze, nebudou mít žádný dávky zvláštní. A monopol byl moc dobrý, i těch 10%, co jsme dostávali, teda co jsme dávali těm autorům. My autoři jsme vlastně chtěli přijmout to aktu. My autoři, jako producent Jan Svěrák. A další autoři. Tak já si to vlastně vůbec nezasloužím a jsem v tom nevinně. Tohle byla dobrá mezinárodní aktivita a spolupráce. A nějaká banda puberťáků teďkon se rozhodla, že takovéhle transparentně vyjednané dohodě. Všechno bylo zcela transparentní. Zcela transparentně jsem podplatil asi tak 250 politiků a teď jsem do toho investoval peníze a mám o to přijít, tak to fungovat nemůže.